recenze. Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska se podíváme na tady tu roztomilou baskytarovou krabičku EVS Trilogic Bass Preamp 3. Je to basový preamp, jak ten název napovídá. A má to několik funkcí, dá se to využít různýma způsobama. Pojďme si to nejdřív popsat. Je to krabička, která se napájí klasickým 9V napájením, jako všechny ostatní standardní efekty. Nicméně vevnitř se to napětí může a nemusí, to si můžete přepnout vnitřním přepínačem, může a nemusí zdvojit na 18V, potom to má větší headroom, větší dynamický rozsah, může to míň kreslit, když chcete a tak. Má to klasický true bypass foot switch, takže to můžete používat jako třeba nakopávadlo nebo tak, zkrátka to můžete vypnout a zvuk jde skrz toho, aniž by se nějak barvil, ovlivňoval. No pak jsou tady ovladače hlasitost a gain, jejich vzájemným poměrem můžete právě dosáhnout třeba toho zkreslení, když chcete. Pak je tady páčka high gain a normal, která přepíná takovou jako ochotu toho kreslit ty krabičky, takže právě když to dáte v modu high gain, tak je tam vyšší ta vstupní citlivost a tu krabičku můžete víc rozkreslit, to si ještě poslechneme. Pak jsou tady ovladače bass a k němu přiřazená páčka high a low. High a low přepíná mezi dvěma frekvencema, na kterých ta korekce těch basů funguje. Pak je tady velký čudlík frekvenci a pod tím malý čudlík middle. Ten velký čudlík frekvenci určuje tu středovou frekvenci a middle určuje hlasitost té frekvence, buď ubráno nebo přidáno. Myslím, že to má znova to velký zdvih, nějakých jako spousta decibel. No a pak jsou tady vejšky, zase malý poťáček určující hlasitost těch vejšek a páčka high a low, která přepíná to, o jaký vejšky vlastně přesně jde. Pokud ta vejška jako prase, vole, to jumpoval, vole. Tak na test tady mám kortku, takový jakože jazz bass, přepnutý, teda má to tady spoustu čudlíků, ale přepnul jsem to do pasivu. Samotná ta basa zní takhle. A když zapnu tu krabičku takhle s korekcema narovno, tak ten rozdíl je takovejhle. Prostě preamp, prostě aktivka. Už takhle ten zvuk začne být trošku nabušenější. A tak, pojďme vyzkoušet nejdřív tu funkci gain, to zkreslení. Já to zapnu na ten mod high gain, přidám gain, dám ho naplno, vykompenzuju tu hlasitost trošku, ať nám to neurve hlavu tady. To se může hodit, když to vypnu. Tady v tom vidím využití buď jakože zkreslovací krabička vlastně, anebo to může být i náhražka aparátu. Vy můžete s tímhle přijít a zapojit se do D-boxu a vlastně máte simulaci takového nějakého třeba trochu nakresleného aparátu. Ono to má takovou, řekl bych, že to zkreslení je takový příjemný, takový jako lampový skoro až, jako kdyby bylo. No, pojďme se ještě podívat teda na, já teďka voroštu, vrátíme se jakoby do čistého zvuku a ukážeme si, kam až zajdou ty korekce. Jo. Takže začnu. Dobře, narovno začnu basama, začnu těma nízkýma basama, který, hele, krabička vypnutá a pak ty basy dám naplno a zapnu jí. To je teda brutální zdvih, jak vidíte. To postupně budu ubírat. No to ty basy umí i uříznout, což se může jako leckdy hodit, že jste v nějakém sále, kde prostě těch basů je moc, tak tady to je šikovný. Naopak ten zvych je teda úplně šílený, jako to se může taky hodit brutálně někdy. No, pojďme ještě vyzkoušet, co se stane, když ty basy voroštuju a přepnu na ty vyšší. Jasně, zabírá to prostě na vyšších basech. No. Středy. To uděláme tak, že já je voroštuju naplno jejich hlasitost a projedeme postupně, odkud jdou ty frekvence.
naopak dám pryč a projedu to zpátky. Zase super, vy si prostě můžete tímhle poťákem snadno najít frekvenci, která někde dělá nějaký problém, nějaký bordel, a tu můžete účinně odříznout, nebo naopak to máte, prostě potřebujete se někde prosadit v nějakém mixu, tak si najdete tu frekvenci, kterou se potřebujete prosadit, na který to bude fungovat, a tu prostě vrštujete. Ještě zkusíme ty vejšky. Ještě zkusím ty vyšší vejšky. Naopak, když je uberu. No takže tady máme prostě strašně flexibilní ekvalizér vlastně. Do toho je možný to rozkreslit, což je bezvadný, takže vlastně tadyhle ta krabička je ekvalizér, preamp, zkreslovadlo, je to skvěle vyrobený v Japonsku. Ty frekvence, na kterých fungují ty korekce, tak jsou zvolený bezvadně, je to evidentně vyrobený někým, kdo přemýšlel nad tím, co by takový basový kytarista mohl ve svém životě potřebovat. Takže EVS Trilogic Bass Preamp 3, palec nahoru a čau.